Takže se nám to vydařilo. Bylo nádherné počasí, tak jako dnes. Nádherný den. Zkrátka, slavnost byla, jak se patří. Vy byste byla skvělý obhájce. Zaujmete svoje stanovisko. Mám ráda společnost, dobrou zábavu a dobré jídlo. Nebojte se, nestloustnete. Je docela příjemné jít oslavovat a začít zavčas mlsat. Nemyslíte? Ten člověk fakt zasedá ke stolu, nemá hlad, ale chuť. Ať nemusím každého pobízet zvlášť, berte si, poslušte si, ať se to sní. Je dobrý, čerstvý. Víš, jak přivezli to víno? Pamatuješ si? Já vím, škoda jenom, že jsme neměli ty plavky. Jau! Voda je teplá. Já s vámi souhlasím. To víte, každý to vidíme jinak a tak vůbec. No nemůžeme se přece řídit jenom jedním názorem. Já vám říkám, měla jste raději studovat práva. Ale tehdy to vyšlo, pamatuješ? Jak se tancoval na lodi? Ten písek, pamatuješ? Na to jsem si moc krát vzpomněl. A nebo tenkrát s tou lampou. Pánové, na to, když si vzpomenu. Jak potom na nás přišel. To jsou případy. To je nejlepší věc, jakou jsem kdy jedl. Jsem ráda, že vám chutná. Už nechce, aby spil. Ne. Mně se chce z toho všeho šíleně spát. Improvizace jsou nejlepší. Víte, že já už jsem taky trochu unavený? Skutečně? Ale jděte. Ale já bych nemohla být sama. Někdo je sám, to tak bývá. Já bych nemohla. To já ano, já bych se opíjel. Jsem docela ráda sama. Peru si vždycky prádlo. Mám ráda hezké a dobře ošetřované věci. Já taky. Je to moc krásně, viď? Ano, ano. Velice pěkně. Já, kdybych měl veliký dům, kdybych už konečně totiž ten dům měl, všichni byste přišli a já bych... Co to tam dělají? Co je to napadlo? Kdo to je? Jestli chceš, kudy se ti zeptal. To bude začátek slavnosti. To je nevěsta. Prosím tě, nevěsta. Možná, že nás jdou přivítat. Od něj by se to dalo čekat. Všechno je u něj možné. Jeho vždycky něco napadne, něco úplně zvláštní. To
Pojďte, pojďte rychle, ať už tam jsme. To musíte ve Vlažné, docela Vlažné, jinak jak vám říkám, ve Vlažné, protože... A pak hned vytáhnu, protože jinak by se vám srazila. Nemáš strach o podpatky? Já půjdu bosa. Co to máte? Prosím. Ne, tak zkuste to naopak. To mám od manžela. Ohromná vůně. Neštíke na mě. Promiň. Co ty bys dělal? Šel bych tam. To je příležitost, jaká hned tak nebývá. Já právě nevím. Celý tenhle podnik na mě působí trochu nezvykle. To já si myslím taky, ale ty možnosti... To víš, to je těžký rozhodování. Jsem zvědav, co tomu řekneš ty, až si to přečteš. Už jsem to četl. A co tomu říkáš? Asi tam půjdu. Vážně? To by bylo ohromný. To bychom tam byli spolu. Ta krásná příroda tady, ten mír a klid. Vzduch musí být ohromně zdravý. Ty borovice, ta vůně, ten les. To je co? Vy? Ano, ano, to ano. Není vám, doufám, chladno. Ne, fakt. Tady je ale tma. A poslyšte, jak jste říkal. Rád bych to koupil. Já myslím, že pro odpočinek je to zapotřebí. Ano, jistě, aspoň na den, na dva. To je to, co já říkám, i kdybychom to neměli, viď? Taky si myslím. Nebolí tě už nožičky? Nebolí. Chceš si vzít sandálky? Nechci. Já tě tak miluju. Nemáte nikdo nůž? Nemáte nikdo nůž? Noč vy potřebujete nůž? Neřeknu. Vy jste už unavená? Ne. Těšíte se? Jo, tak pojďte. Proč? Nemáte nikdo nůž? Tak co, na výletě? Co je vám do toho? Ptám se vás, jestli jste na výletě. Kulívám. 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 Nechtěl byste mě pustit? Kdo to je?
myslím, že to tak bylo lepší. Já jsem myslel, že to jsou hosti. Já taky. No já taky. Já taky. No právě. Tak prosím vás. Tohle přece. To jsem zvědav. Jenomže já to udělám. Zatím nic neříkej. Pak si můžeme stěžovat všichni. Taky myslím. Zatím myslím, že skutečně. Já se ti divím. Prosím tě, mlč a nechej mluvit mě. Já vím. Máte strach, abych tady něco neřekl. Co pak víš, kdo to vlastně je? Už jdou. No boha, ty dva se hledali. Počkejte, ať neslyší to. Nesměj se, neblázni. Máš lepší náladu, doufám. Se vám tady? Co krajina? Pěkná? Podívejte se. Nejdříve nám vysvětlete, proč jste nás sem odvedli. A co od nás chcete. A taky kdo jste. Ale já jsem s ním nemluvil. Kdo se má ve vás vyznat? Stojíte v houfu, jako byste se nás báli. Pěkně trošku od sebe. Rozestup je. Je to vašem vlastním zájem. Vy půjdete kousek dál. A nějak se tu prosím seřaďte. To je psina. Nevím, no. Podle abecedy. Možná kvůli dokladům. Přehledně. A my se seřadíme tady. Třeba taky podle jmén, když to tak chtějí. Tak je to správné. Muži zde, ženy tam, a hned je to jiné. Tady máme dveře. Jdem.
Dovnitř už nemůžete. Přes zeď se u nás nesmí. A od dveří jsme ztratili klíč. Nebo máš klíč? Mám dneska sváteční šaty, budou tam muset zůstat do rána. To je dneska krásně. Ten les. Ta vůně. To bude krásná noc. Je zde velmi krásně, ano. Člověk se potřebuje občas nadýchat zdravého vzduchu. To. Vzduch je zde zdravý. Zelená travička, ptáčkové. Kde pak město? Jenže je dneska trošku horko. Za chvíli bude večer. A pak je to příjemné. Takový teplý večer. Vlahá noc, teplá noc. Jen abyste se pak pod mě nebál. Čeho bych se měl bát? Třeba hezké dámy. S tím souhlasím, žen se bojím. Někteří říkají, když jde ženě, vezmi sebou bič, ale já... Na to nemám dost odvahy. Já jsem pro měkčí způsoby. Aby se to pak nedozvěděla manželka, to by bylo. Nemá manželku, jsem svobodný. Chtěl jsem říct, že zde velmi pěkně a příjemně se s vámi povídá. Jenže bychom rádi pokračovali v cestě. Jste ale Kvítko. Vy ale umíte mluvit. Každého umluví. Já se ti divím. Že mě ten váš známý nemá rád. To je trochu jinak. On má vážnou povahu, to ne. Chtěl bych vám to... V životě jsem něco takového neviděl. U mužského zvlášť. Prosím vás, dejte mi pokoj. Karle. Prosím vás. Neblázni. Nejsi tady sám. Buď sticha, nic se ti neděje. Vy byste měl mít víc sebekázně. U muže je taková věc zapotřebí. Ano, abych nezapomněl to, jak jste říkal. Dnes bude opravdu vlahý, teplý večer. Skutečně, když je ve dne horko, bývají večery příjemné. A vy mi do toho nemluvte! Když dovolíte, chtěl bych připomenout, že já jsem se proti vám přece ničím neprovinil. Já taky ne. Já taky ne. Já přece taky ne. Kdyby vás to neobtěžovalo, směl bych prosit o vysvětlení, čeho jsme se dopustili. Vy to nevíte. On to neví. Slyšeli jste to? Já to totiž taky nevím, protože to celé totiž byl vtip. Tak tedy vtip? Ano, od začátku to nebylo nic jiného než vtip. Vy totiž nic nevíte. A
ale já miluju divadlo. Jak já miluju divadlo. Jsem chtěl být hercem. Taky čtu, nemyslete si. Zpívám a mám rád přírodu a dobře tančí. A vůbec mám rád všechno, co je hezké a hlavně veselé. Já ani nevím, proč vám to všechno říkám, proč se vám tak svěřuju, ale to vám cítím od začátku jako výběru. No řekněte sám, k čemu by to tím všechno bylo, kdybychom neměli trochu legrace. Vám to můžu říct, vy jste vzdělanec, člověk s rozhledem. Odkud to víte? My víme všechno. Ano, dnes večer budu zpívat u táboráku, kytarou. A teď to všechno pěkně zakončíme. Já bych vám chtěl, vážený příteli, poděkovat. Jsem si připadal jako na jevišti. Děkuju vám. Byla to pro mě krásná a nezapomenutelná chvíle. Já vám to nikdy nezapomenu. Mně se chce na záchod. A ti někdo odvede. Tak já bych snad radši šel. Naschledanou. Překročil čáru! Překročil čáru. Pardon. Kam jdete? Dnes začne slavnost, kam chcete jít? Co pak vy nemáte rád legraci? Vy jste neslyšel, že je to legrace? Všichni ke mně a na něj! A on nedá pokoj a nedá pokoj a nedá pokoj! A nedá pokoj a nedá pokoj a nedá pokoj! Všechno vím od slečny, slečna už mě všechno řekla. Já jsem ti řekl přivětě s krátkou, ale nedovolil jsem ti ty tvoje věčné vtípky. To jsou vážení hosté. Jak vypadám teď, co si o mě pomyslí? V den mých narozenin se zde provozují alotria. V den mých narozenin se tady nic takového vyvádět nebude. Já ti říkám... Dobrý den. Jak se vám vede? Ne. Čeká už se jen a jen na vás. Kde jste se tak dlouho zdrželi a co to tady vyvádíte? To není možné. Ne, to není možné. Rudolfe,
Okamžitě půjdeš a omluvíš se. Chlapče, chlapče, velice se ti omlouvám, můžeš mi odpustit. No. Kartáč, ručník, všechno dá do pořádku. Dovolení, prosím. Ten pán byl moc, moc ošklivý. Nevím, co vám mám na to odpovědět, takska pod mou střechou. I když tady to vlastně bude hřiště. Hřiště? S vámi jsem se ještě nepřivítal. Ano, hřiště. To je výborný nápad. Možná, že ano, možná, že to je výborný nápad, ale prosím vás, nešetřte mě, řekněte mi pravdu do očí, jak je to vůbec možné, že se něco takového mohlo stát. Pardon. Já vím, že to nebylo pěkné přivítání. Něco takového se mi ještě nestalo a já jsem z toho úplně vykolejený. Potom si ještě musíme pohovořit. Nebylo to pěkné, skutečně ne. Mám ráda humor, ráda se zasměju pěknému žertu, ale co je moc, to je moc. Přece jenom být člověka. Nikdo mě nebyl. Ale valchovali vás, obtěžovali. Co lidská práva? Prosím tě, přestaň. Buď tak hodná. Mlč. Tak oni vás obtěžovali. Dokonce obtěžovali. Ne tak, jak vy myslíte. Obtěžovali jinak. Zavěšovali se do nás a smáli se. Já jsem se bála. Koho to mohlo napadnout? Odvedli nás a smáli se. Tak já nevím. Příjemný to nebylo, to ne. Jenomže zase to je taky pravda, tak já nevím. Tak obtěžovali. Obtěžovali hosty. Totiž možná já taky nevím. Možná, že se mýlím. Já jsem ještě tak trošku rozčílená. Vy mi s tím kapesníkem jdete na nervy. Pardon, promiňte. Tak dozvím se, jak to bylo, nebo se nedozvím, jak to bylo. Tak jako se bratr nemá pozvednout proti bratru, tak by se host neměl pozvedat proti hostu. Tak to jsou všechno hosté? Ano, všichni jste moji hosté. A tady Rudolf, toho jsem právě včera adoptoval. To je můj adoptivní syn. Má velký herecký talent, velké nadání. Vidíte, také si to myslím. No, samozřejmě. Vy jste ale opravdu rozený herec. Vy? Zkrátka, přátelé, hra je hra a nic jiného. Zahráli jsme si jako na divadle. Byl to vtip. Karel jistě uzná, že neměl překročit pravidla. Tady pánové je stanovili. A proč o tom vesporím? Já jsem vám přece hned říkal, že je to legrace, ale vy jste mě povalil. Protože jste po mně házel a protože jste na mě strkal. Když vy mě nemáte rád. To jsem zvědav, co se ještě dozvím. Chlapci, chlapci, chlapci. Ale. Což pak Rudolf, to je nezbeda, ale kdo by to řekl do Karla? Měl jste ho vidět, jak trucoval, jak zlobil. Protože to je starý buřič. Ne, to ne. Já jsem prostě demokrat. A vůbec. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky.
Když dovolíte, já taky. Cože ty jsi tady? Jste se bavili, jak vidím, na můj účet. Musí se s ním seznámit, budete si rozumět. A já pořád, kdo to může být? Stáli jsme tam a víš, že mě to napadlo, že to bude vtip? Co pak tady dělá seznam hostů, no? Kdo pak to sem přines? Tak chlapci, stůl, židle, všechno odnes tam, kde jste to vzali a neodřete to. Budu se teď muset přezout, nahoru to ve Střevících ještě jde, ale dolů už ne. Ovšem, je to veliká zkratka. Škoda. Vy máte všichni jenom Střevíce, to je škoda. Ovšem, my už vám nějak s tím pomůžeme. Je to rozhodně velká zkratka, ale radím vám, přezujte se do něčeho pohodlnějšího, protože jinak vás budou muset chlapci nést. Máte tam trepky? A počkejte, mlčte, proboha, to jsou staré manželovi. Vzala jsem jenom tak náhodou, prosím. Tak a teď pojďme, za minutku tam budeme. A víte, na co se těším nejvíce? Až všichni pěkně pohromadě zasedneme ke stolu. Opatrně, prosím, opatrně. Hned tam budeme, ale teď, prosím, opatrně. Jen abyste nám neupadl. Takže jsme si pak každé ráno museli zatahovat závěs, aby nám nesvítilo do postele. Moje žena nesnese taky ráno světlo, bolí potom hlava. Pozor, pozor, jenom pozor. A když je východní vítr, tak tady z té strany vane borová vůně, tam totiž borový les, tam bylo loni spousty hřibů a ta vůně voní až dolů k jezeru. A teď se prosím dobře dívejte, uvidíme mezi korunami stromů hladinu, no prosím. Může být něco krásnějšího? No to nemůže. A tady ten kámen, tenhle kámen, ten chci nechat přenést ke vchodu do zahrady, až budeme upravovat tady tu cestu, protože celá tahle ta cesta, to bude schodiště. Od hřiště k vodě se bude chodit po schodech. A teď prosím opatrně, jenom opatrně a dávejte pozor, protože už uvidíme jezero, no prosím. Nádherný pohled. Slyšíš, budou tady schody. Já bych pil. Hned to bude, hned všechno bude, nechal jsem prostřít u vody, budeme večeřet u vody. A tam také uvidíte ty svícny, jak jsem vám o nich vyprávěl. Oni vás odpoledne viděli, také jste ji viděli? Viděli, no. No, my jsme byli nahoře, šli jsme od nás, ze vsi. To jste byli vy. My jsme mysleli, že je to průhotelí na počestné lezení. Ne. Olinka se nám dneska vdávala a budou večeřet s námi. Takže večeře to vlastně bude taková dvojnásobná, svatební a narozeninová. Ale to jsem opravdu moc rád, že jste se viděli. Lidé patří k lidem. My jsme se divili, jak vám vlaje závoj. Když nahoře je vítr, tam to fouká. No jo, nahoře bývá vítr, to je pravda. A tak nám dovolte, abychom vám blahopřáli. Všechno nejlepší, děkuju. Upřímně a ze srdce. Ale že vy jste se uviděli. Oni nahoře a vy dole. To je správné. Tak to je správné, tak to má být. Já,
Da di da di da da da. Přestaneš? Ale jen ho nechte, Olínko, svatbu máte jen jednou. Je to hodný chlapec, je to moc hodný chlapec. A život má být krásný. Už nám to začne. Tak už nám to začíná, nechejme řečí. Pohovoříme si spolu po večeři. Kdyby se vám to hodilo, byl bych moc rád. Abych vás nenapínal, tak dopadlo to dobře, budeme tam telefonovat. Skutečně? Já nevím, jak bych vám měl vyjádřit. Nechej toho. Ber ohled na mě, prosím tě. Aspoň na mě vezmi ohled, tohle přece nemůžeš udělat, nikdy se už nikam nedostaneš. A co já? Taková příležitost jako zde? Jdeme! Začíná se! Prosíme všechny hlavní osoby, aby nastoupili do záře reflektorů! Víte, že budeme v čele stolu? Vy budete dělat lotra po pravici a já lotra po levici. Vy jste mi byl hned tak sympatický. Tak a vy budete se mnou a s Rudolfem sedět tady a ženich s nevěstou budou sedět tam naproti nám. No, a co ty? Co? Doufám, že už se na mě nezlobíš, co? Už bych se měl zlobit, já jsem se nikdy nezlobil. Pojď. Skutečně ne. Pojď, napijem se spolu. Co je vám? Proboha, co se stalo? Manžel. Cože? Co to prosím povídáte? No, copak? No tak, copak? No tak, dozvím se, co se stalo, nebo se to nedozvím. No, tak otřete si pěkně očička a povězte nám, co se stalo. Co se děje, že ano? Uteklý manžel. Nechce tady být. Nechce být na slavnosti. Můžeme začít, ano? Vážení hosté, dámy a pánové, zvedněme číše na zahájení dnešní slavnostní večeře a vyslechněme si pak několik slov našeho vzácného jubilanta a drahého přítele. Bez proslovu, prosím. Drahého přítele, který... se kterým si teď všichni od srdce připijeme. Proč bez proslovu? Vy umíte přece tak krásně mluvit. Ty mlč a jes!
nesedím na svém místě. Tohle není moje jméno. Prosím vás, kdo sedíte na mém místě? Chci sedět na svém místě, nebo aspoň na místě svého manžela. Na vašem místě sedím já, protože vy sama jste si sedla špatně. Ach tak, promiňte. Já taky nesedím na svém místě. Já jsem marně hledala své jméno. Snad na mě zapomněli. To přestává všechno. Tohle jsem v životě nečekal, to se mně v životě nestalo. Tady si pořád přesedáváte, to je pořád samý přesedávání, pořád samá legrace a mně utekl host. Ne, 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 ne. Já večeřet nebudu. Ne. Já jsem si takhle svoji jubilejní slavnostní hostinu nepředstavoval. Bylo to určitě v pořádku. Jak to v pořádku? Proč nám nepřebývá jedna židle, když nám schází jeden host? Cože? Určitě to bylo všechno v pořádku. A ta dáma si sedla jinam. My jsme nechtěli říkat, když je to dáma. Moc se omlouvám. Byla jsem skutečně tak rozčílená, že... Neplačte, vy za to nemůžete. Vy jste žena. A ženy o ženách se ženami jenom dobré. Ale proč odešel? Kam to šel? Já myslím, že na nádraží. Rozumíte tomu někdo? Host přichází ke slavnosti, náhle se rozhodne a uteče. Já chápu všelicos, ale snad už toho bylo skutečně dost. Aby mi utekl host od slavnosti, nikdo neví kam a nikdo neví proč. No, rozumíte tomu někdo? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak já nevím. Člověk, nevím. Co si má o tom myslet? Ty tam seděl, šel, jedl a taky pil kávu. Jako my. Třeba samotář. Taková povaha. Kde pak? Ráno vstala a povídá, dnes prý bude krásný. Potom jsme se připravovali na cestu a pekla jsem koláč, který vám tak chutnal. Zaparkovali jsme nahoře, jak jste si přál, u té benzínové stanice, pak jsme šli tou serpentínou dolů, moc krásná cesta. V údolí jsme si sedli, jedli jsme, těšili jsme se na vás, hovořili jsme o vás. Však my jsme vás viděli. Však my vás taky. Na to mám úplně jiný názor než ty. Jemu se nelíbil ten vtip tady toho pána. Slyšel jsi? Moment. Bože, bože, to je práce. Jeden, dva, tři. Vás bych se rád na něco zeptal. Nezačínej, prosím tě. Já ti něco řeknu. Vysvětlím ti, proč se tahle paní sedí sama. Chceš to vědět? Chceš vědět, proč její manžel raději odešel? Chceš, ano?
pro boha. Máte na něj zlost pro tu tašku. To je celé. Taška. Pánové, o tu mě vůbec nejde, ale co můj nůž a zapalovač? Měl jsem v kapce zapalovač a nůž a ztratilo se mě v oboje. Taška. Ale nůž s tím zapalovačem jsou pryč. Ale o to mi taky nejde. Jde mi o jiné věci. Jde mi o princip. Pardon. A pak neměl utéct. Ale už dost. Už o tom nebudu mluvit. Promiňte. Ne, neomlouvej se, nic se neomlouvej, musím uznat, že máš pravdu, že jsi to neřekl dřív na hřišti, to je škoda. Protože to už není žert. To je, řeknu to přímo, to je surovost. A ty dostaneš nový nůž a nový zapalovač ode mě. A už nám nekazte náladu. Teď už na to snad doufám, můžete zapomenout. Ach, ty ženy, vidíte, to je moudrost. To je skutečně... Žena ví, že se musí zapomenout. A to je nutné, zapomínat se musí. Já jsem také zapomněl. Musel jsem v životě mnoho zapomenout. Mnoho zapomenout. A proto pryč se špatnou náladou. Když utekl, tak utekl. Co jsme si, to jsme si. Na zdraví nevěsty a ženicha. A hodně, hodně štěstí. Na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Na vaše zdraví. A hodně štěstí a zdraví. Ta židle je tady, jak vidíte. Bylo to v pořádku. Ta židle už tam byla. Byla pod stolem. Už když jsem si sedala, tak jsem se uhodila do nohy. A už si pojď sednout. Tak začínáme. A pěkně svižně, se švihem, šup, šup. Je to propečené až ke kosti. Co je na tom k smíchu? Protože jsem našla kůru z borovice. Taková velká, pořád by si hrála. On byl vážně letec? Letec to byl, ano. Podívejte se. Proč se na mě tak díváte? To byste mi přijel. A to myslím opravdu vážně. Vůbec vám nelíkotím. Já bych to ani neuměl. A tak jsme to potom vezli. Vezli jsme to v noci a mělo to skoro metrák. To je hodně. To ano. A to vám pak budu muset vyprávět podrobně, protože to je historka přímo pro vás. Ani mi nechutná, věříte? Nejraději bych se zastřelil. Pušku mám, náboje mám, houkla by rána a já v krvi, v
oroseném jeteli díru v čele studený. Všecko jste chystal, o všecko jste se staral. Já jsem na nic jiného nemyslel, než na vaše narozeniny. Mně se o vás zdálo. Viděl jsem vás ve snu v takové zlaté čepici s kšiltem. A teď vidíte prázdná židle. A ten chlap tu není. A víte, kdo je tím vinen? Vy a váš talent. Tak je to. Opravdu, hrál jste tak přesvědčivě, že jsme vám málem všichni utekli. Měl se za ním hned jít a říct mu několik slov. On by se vrátil. Neměl bych pro něj skočit. Proč ne? Třeba ano. Proč ne? To bych měl hned lepší náladu. Tak já jdu pro něj, ano. Můžu, smím. Dovolíte mi to. Tak přijdi, ale už žádné žerty, to ti povídám. Já bych chtěl, aby šli chlapci se mnou, aby nás bylo hodně. Nemohli byste jim nařídit, aby šli? Hostům nařizovat. Hosty vyhánět od večeře. Tak teda vy? Vy jste takový slušný? Jste inteligent? Řekněte jim teda vy? Řekněte jim pár slov. Máte o mě výborné mínění, děkuji vám. Ale já jsem nebyl zplnomocněn, abych vedl proslovy u tohoto stolu. Beze všeho jen si promluvte, řekněte jim to. Beze všeho, jestli máte chuť a náladu, proč byste nemohl. Dneska je povoleno všechno. Mám narozeniny. A proč ne? Když je všechno dovoleno, prosím, to je něco jiného. Když vám tím udělám radost, velmi rád. A proč vůbec za ním nechcete jít sám, anebo s kamarádem? Protože by ho to mrzelo. On je dobrák, ale nesnese odpor. Ano, jistě. Já ovšem nejsem řečník. Hosté vaše jméno většinou znají. Vaše slovo má svou váhu. A Rudolf? Rudolf si to zaslouží. Jen jsem se tak ptal, velmi rád, prosím. Pozor, pozor, račte být chvíli sticha. Tak mluvte. Milí a vážení hosté, svatebčané, přátelé, musím zaútočit na váš cit, tak jak mi k tomu volá povinnost. Všichni zde sedíme v plné a radostné pohodě, ale jeden člověk mezi námi není šťastný. Ne naopak. Je skleslý a ve špatné náladě. Zůstala mezi námi prázdná židle a ta přímo vybízí, abychom na ní posadili tělo, které k ní patří. Aby na ní neseděl pouhý duch toho, který odešel a svým odchodem zarmoutil a nebojím se říci přímo zdeptal hlavního pořadatele dnešní slavnosti. Pojďte! Jeden za všechny, všichni za jednoho. Pojďme za ním a přiveďme ho sem zpátky. Ať je tady konečně pořádek! Proč ne? Proč ne? Jenom za ním jděte, ale proč všichni? To snad ne. Protože odešel nám všem, proto musíme všichni. Jdem! A jdem! Hned na něj jdem! Tak co? Jak se ti vede tady v čele všech? Je to tady prýma, vy? Já mám rád překvapení. Překvapení, to je věc. To ano, překvapení to ano. Ale máte skvělé víno. To je skvělé víno. Všiml jste si těch židlí? Každá je jiná.
Všiml jste si? A jedna s druhou radí. Jsou tak sestavené. No to se musím skutečně podívat. Tak to. Kdy nás budeš seřazovat? Proč už si nechystáš proviant na cestu? My přece zůstaneme tady, my přece nikam nepůjdeme. Prosím tě, takhle mě navlíkat v takovém vedru? Jenom si vzpomeňte, pak vás budu ošetřovat. Poslyšte, my bychom měli zůstat tady. Kdyby se náhodou vrátil. On tady nikoho nezná, nikdo nezná jeho, bylo by to trapné. Proč ne? Zůstaňte si tady, jestli chcete, kdyby se vrátil, to máte pravdu. A já jsem chtěl vystřelit, až ho najdeme. Aby všichni účastníci věděli, že ho máme. Že je konec akce. Ještě má být tombola. Teď, kdyby se sem vrátil a my o tom nevěděli, tak proč utekl, když se chce vracet? Možné je všechno. Ale my raději zůstaneme zde. Musíte vystřelit, kdyby přišel. Nedá se nic dělat. A my si vezmeme psa. Úplně jsem na něj zapomněl, že mě to nenapadlo hned. Vidíte, budeme ho mít hned. Tak prosím. A je ze mě stráž. Nakonec ze mě bude střelat. To je samé překvapení dneska. Den samých překvapení. To mám rád. To se nám to vydařilo. Snad abych se šla zase přezout. Ona to bude túra, nemyslíte? Vy už jste připraveni na cestu. Vy zůstanete zde, kdyby se váš manžel vrátil. Ale já vy zůstanete tady. Ale já přece za to nemohu. Já za nic nemohu. Já vám sice rozumím, ale já nemohu za nic. Neberte mi ho. Já vám ho nedám. Nikam ho nepustím. Už mě berou, už musím jít. Neboj se o mě. Nic se mi nestane. Já se ti vrátím. A když se ti nevrátím, zasadíš mi růží a budeš ji zalévat slzama. Je to trepka vašeho manžela. Proboha, schovejte ji, je stará si šlapana. My kvůli psovi, víte. To je ale krásné zvíře, podívejte se. Ohromné zvíře, je vycvičen. To máte kolikrát lepší jak člověk. Udělávám, co chcete. Já mu hodím kamínek. Pozor, je to zlý pes. Kouše. Tak, tak, ano, tak, tak. To musí být zuby. A ty drápy, to jsou přímo pazoury. Ale hlavně ty zuby. Co pak zuby, ale ta rychlost, ten utíká, ten běží, ten přímo letí, jak běží. Má dvě medaile. To je rodokmen. A víte co? Víte, že to musí být zajímavé, taková štvanice? To jsem nikdy ještě neviděl. Ještě jsem nikdy nebyl na štvanici. Taková štvanice. No, ukažte. Puste ho. To jsem ještě nikdy neviděl. Hledej. Podívej se na něj. Podívej, jak hledá. Nemůže a nemůže chytit stopu. Nemůže. Vidíš? Už se zase vrací. Neho, počkej, neho. Vidíš, podívej se, jak běhá. To je tělo. Jak
Jenom aby manželovi neublížil, aby mu nepotrhal oblek, má nový oblek. Ale ne, je to přece inteligentní tvor, podívejte se. Má doslova svou vlastní metodu, naprosto osobitou metodu. No a řekl by se čích, vidíš? Podívej se, podívej. Co jsem říkal, už to chytil. Už to má. Je to moc hezké zvíře, ale já se bojím. Já se bojím. On přece jenom... Prosím vás, hasněte ty svíčky, aby nám vydrželi do konce večeře, pak je zapálíme. Pojď, pojď holem, jdeme, ne? My nikam nemusíme. Je, to je prýma. Počkej, že mám skleněci. Nehněvejte se na mě, ale kdybyste dovolila, jsme tady teď jenom sami mezi sebou. Co se vlastně přihodilo? Proč se váš manžel hněvá? Co se stalo? Říkal, že tady nechce být. Že tady nemá nikdo nikoho rád. A dál? Tak dál? Co bylo dál? Můžete nám to říct? A nebo jste příliš rozrušená? Nemusíte nijak pospíchat. Nevidíš, že tu mám sako. Bez tak už je zválený. Podívej se, jak to zváleli. Já mám pořád takový pocit, že odešel kvůli mě, protože mě tak zváleli. To ne, to se mýlíte. O vás vůbec nemluvil. A promiňte, přece jste manžele. Proč odešel sám? Proč vás nevzal sebou? Chtěla bych šla s ním, ale řekla jsem, že nikam nepůjdu. Povídám, já nikam nepůjdu, tady je slavnost, nepůjdu nikam. To je zajímavé. To je zvláštní. Tak co? Tak pojďte, pojďte, zasneme ty svíčky. Podívejte, dělala jsem si z hašák. Hašáček.